vás u dnešního videa. Já jsem tak dlouho nenatáčela, že jsem vůbec nevěděla, jak mám nastavit mikrofon, tyjo. Vítám vás po dlouhé době. Zase na nějakou další dobu asi. A dneska mám možnost chvilku natáčet. Tak, aby jsme se vrhli na jedno videjko. Máme na to asi 3/4 hodinky. Ani ne. A říkala jsem si, že natočíme tedy čtu vaše komentáře. A dala jsem si před časem anketu. Jestli mám ty komentáře číst se jmény anebo bez jmen. A hlasovalo 139 hlasů. Nebo 139 lidí asi zřejmě a 62% hlasovalo číst komentáře i se jmény a 38% číst komentáře bez jmen. Takže vyhráli komentáře se jmény. A je jasné, že dneska nepřečteme všechny, protože ne, že bych měla nějak strašně moc videí, ale pár jich tam mám a těch komentářů je docela dost, takže je docela možné, že to udělám asi na víc pokračování, anebo jestli vůbec bude nějaké pokračování, jestli o to vůbec bude zájem. Tak a já si najedu na svoje úplně první video. A byly to omalovánky a pastelky. Před 4 lety. Protože kdo mě sleduje, jistě víte, že už jsem na scéně 4 roky. I když teda nenatáčím bohužel pravidelně. Já teda nebudu číst, co jsem na to odpovídala, protože tady někdo napíše, tak Tomáš Kubíček. A kdo napíše celý s někým i a potom ještě nadává, že je to hrozný, nechápu. Martin, dopozeral jsem tvoje prvé video, které si natočila a mě za to páčilo. Jednoduché, dobré, za to počúvalo. Postupně budem pozerat ostatné a uvidím, ako se budeš zlepšovat. A to je pravda. Martin mě postupně potom psal pod starší různé videa a vždycky mi psal, což je jako velice pěkné, protože to málo kdo udělá, aby se díval na staré videa. Protože to si budeme vykládat, hodně lidí se dívá jenom na tu novou tvorbu, i když začne někoho odebírat, tak čeká už vždycky jenom na nové a na nové videa, což je škoda, protože hodně tvůrců má kolikrát ty nejlepší skvosty hluboko někde v archivu. A jsi super a hezky vybarvuješ, jen tak dál, pokračuj. To byl Lips Nutella. Vladimíra Odenalová. Super video. Dokonce se ti mě povedlo uspat a já usnu jen u doopravdy dobrých zvuků. Jen tak dál. Těším se na další tvou tvorbu. A co na to má být, když to ani nevybarvíš celý? Lips. Denča 12. Co to jako je, vždyť na to jenom bubnuješ nechtama? Tak. To jsem natáčela, to jsem vlastně neměla ještě ani mikrofon. Tady k umývání a olejování rukou, tak tady napsal jenom Adam Ficek. Fajn a smr. To jsem natáčel vlastně jenom na foťák starý. A šeptání a smr. Bylo to bajné bytosti.
místnosti na Valašsku. Co tady máme? Tři, a je to nějaká tři lie, a to bude asi trailaj. Super video, těším se na další. Zmazala a pak
to zkusila znova anglicky, ale asi nic. U videa Matriuška. Dřevěná Matriuška. Roek Koek. Krása. Buď dál originální. Zuzulí. Ty zvuky jsou naprosto jedinečné. Ráda se vracím k tomuto videjku. Muška. Jsem vám paleček dolů, protože to je takový hrozně do toho ťukat. A dáte mi prosím jenom vědět, jako proč do toho koukáte. To je nesmyslný a furt. Tak už přestaňte. To je fakt nějaká divná matuška. Tak jako ať už přestanete, jo. Děkuji moc. Mám něco vyhrožovat. Mě udělat. Ha, ha, ha. Já nevím, já jsem tady to bylo takové až milé, jakože já jsem si to četla asi několikrát ten komentář, ten je úplně boží, jakože to se fakt mužce povedlo. To je tak roztomiloučké. A pak jsem se pobavila u toho několikrát. A nějaká tečka mi napsala. What the f... A tady vidím, že se přejmenoval, takže to nebyla tečka, jenom to byl fly.com, protože jsem ho tady označovala. Zvuky míče a balonku. Blackberry.cz. Tohle video je super uklidňující. Vladimíra Odenalová. Skvělé zvuky, ale mohla bys v některém videu dělat zvuky a u toho ještě šeptat. Merci N. Na můj vkus je to klepání moc rychlé. Já mám raději pomalý tapping. Chápu. Zvuky šišek. Příjemné. A to byl Rinaldo Eriko. Vladimíra Odehnalová. To je dokonalé. Pan kanál. Famózní. Trailaj. Miluji tvůj šepot. I like trance. Dokonale. Roek Koek. Super. Roek Koek. Zní dobře, že? Roek Koek. Roek Koek. Roek Koek. Já tady mám v pozadí mouchu, mi tady léta. Doufám, že vás to nebude moc otravovat. Slyším tu potvoru. Motions. Tak. Různé zvuky. Zase reklamy. Pan kanál, to prostě podlo. Po celým dní v práci. Fanfulíček, moc příjemné zvuky, díky za video, jen tak dále. Boufrik 10, moc ti děkuji za sluď. Moc ti děkuji za srdíčko. Záruš 888. Ty jsi boží, ty zvuky jsou na uklidňování. Moc ti děkuji, že jsi toto video natočila. Opět Bold Freak 10. Tíhle zvuky člověka uklidní. A opět se ptá, kolik ti je? Lizátko s praskacím práškem. Karolína Dolišová. Máš úžasný hlas, úplně stvořený pro ASMR. Easy ASMR.cz. Breberko, více takových close-up šeptání, prosím. Easy taky natočila pár videí, jenom takový šeptací, ale má moc hezký hlas. A bohužel přestala natáčet, to ani nevím proč. A to už je před 3 letama. Zajímavý nápad, jen tak dál. Linda Duvková, ty máš prostě úplně boží hlas, jako stvořený na ASMR. Mě se strašně dobře poslouchá a je to super relax. Black Bird, Pedas, Hit His, Ježišmarja,
přečíste anglicky. Anglicky tak bohužel to ne. To vám nepřečtu. Čtení básniček. A zrovna je to z knížky Čarokruh. Vladimíra Odehnalová. Tak tohle je dokonalé. Just cut. Úžasné video. Za chvilku už 1000 subs. Hodně štěstí. Ale to bylo, to mě psal ten novější komentář, mi psal před rokem. V té době jsem neměla, myslím ani 300 jsem neměla. Ticho. Motions. Všechno ovšem. Už jsem to asi někde psal, ale díky čtecím ASMR usínám bez léku. Bez léku na spaní. Po těch letech je to krásné. To je super. Zuzulí. Myslela jsem... Zuzulí. Musela jsem si to poslechnout dvakrát. Ten obsah je opravdu nádherný. Nešlo na poprvé u toho usnout. ASMR. Zdenka Bodiová. To byla opravdu nádhera. Máš krásný šepot. Další video. Difference. Různé zvuky. Jak jednoduchý název. Různé zvuky. Pastel. Pavsky. Poslouchám to vždy, když jdu spát. Anna Horáková, skvělý toto. Aleš Švadlenka, tohle je divný, ale není to špatný. Je to uklidňující a snad u toho i usnu. Alien, příjemná uklidňující hudba, tohle je hodně dobrý. Just Simi, jako tohle, srdíčko a smiley, jakože wow. Až Pospíšil. Někteří lidé neví, co je ASMR. To nevím, co myslel. Na to jsem mu odepsala, tím myslíš jako mě. Protože já si myslím, že vím, co to je ASMR. Že hodně lidí si myslí, že ASMR je jenom jezení. Jako. Čtení polohlasem. A to byla zrovna pohádka. Neplakej, mochmurko. Martina Havlová. Překrásné, co ty víš, co s tím mám. Všecky ptáčky uspat sám. Tvořilka Lenka, vzletná básnířka života. Ach, ta intonace je přenádherná. Zdenka Podiová. Dušičkové čtení. To jsem četla zrovna, myslím, Kytici. Z Kytice. Hoj, má panenko. Hoj. Už se neboj. Pak to je, já už nevím. Ale moje nejoblíbenější básnička. Ahoj. Růženec se to jmenovalo, myslím. Růženec. Nebo tak nějak se to jmenovalo. Nebo košile. Košile. Martin. Ahoj. Pěkný hlas a to praskaně ohňa tam pasovalo a básnička se mi páčila. Ptáček spray. Pěkné video. Merci jen. Krásné. Pěkný šepot. Měla jsem mrazem v zátylku. Další video. Poklepávání na plechové dózy. Pozor. Samotný zelený skřet Fivko ASMR. Čítám si komentáře k videjku a toto mám na pozadí. Parádička. Jo, bacha na to. A ten už taky. Ten taky natáčí jenom občas. Ale jeho videa jsem měla ráda. Sice je takový poděs, ale umí to jako. Má na to cit. Nějaký eter. Krabičky jsou
asi to poslední, na co bych se díval. To chápu. Zdenka Bodyová. Super. Vánoční ozdoby. Reklama. Zas Isan Anarchy. I Best Fortnite. Kame. Já nevím, co to je, ale je to někdo, kdo rád asi hraje Fortnite. Jak se to jmenuje? Fortnite. Super. Harley Quinn. Krása. Roek Koek. Paráda. Roek Koek. Roek Koek. Roek Koek. A další video. Různé zvuky a šeptání. Ondřej Pakan. Ty nechty. A srdíčku tam. Asi se mu líbili. Verča Vink. Ty vlasy. Zase smajlík se srdíčkama v očích. Trilaj. Skvělý šepot. Zase srdíčka tam. Trihars. Gratulujem, máš 600 subs. Želám ti aj viacej. A strašně mám rád toto video. Origin. Věrdu. Děkuji moc. Děkuji moc. Díky tobě usnu každou noc. To byla hezká básnička. Záruš 888. Moc ti děkuji za ty příjemné zvuky. Jak říkám si boží. Eva Burešová. Úplně usínám. Just cut. Skvělé ASMR a originální jako vždy. Pardon, já to čtu asi fakt blbě. Šepot velmi podobný a i všetko. Zdenka Bodyová, super, ten šepot je fakt skvělý. Jsem Vichna, Preberko, ještě nějaké pohádky, prosím. Daniel Peter, dokonalá práce. Trihars, já bývám na Slovensku. Ještě píše aj Preberka, že vraj na Oravě vela sněží. Jo, já jsem si s ním jednu dobu, párkrát jsme si tak jako psali, už si ho pamatuju, teď jsem si vzpomněla, a mě se ta, že se jmenoval jinak. To nevím. Wolfgang Weisinger. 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 Jde mi z tebe strach. Ze sebe občas mývám strach. A Bramboráček, mňam. Sice nejsem žádný odborník, ale chtělo by to pomaleji mluvit. Je to potom příjemnější. Ano, s pomalejší mluvou mám problém do teďka. Přiznávám. Kartáčování plíšáka. 198 kolár. Nebo kolář. Já vím, že to píšu pozdě. Ale video je mega super. A taky mám stejného plíšáka. Mám ho od malička a je to můj nejoblíbenější plíšák. Ingrid Fausty. Tieto zvuky jsou opäť. Čtení z časopisu. Zrovna myslím záhady života. Trilaj. Nebo Trilie. Trilaj. Nebo možná Trilaj. Já nevím, možná to fakt čtu blbě. Super video. Slyším, slyším to tam zvukot. Evička 534. Smajlík se srdíčkama v očích. Just cut. Tady je čas 0:10. Zajímavé. Přidala si do videa, kde se čte z časopisu o záhadách záhadu. Kdo je to ten pán temný? To je záhada. To je mi taky záhada, kde to je. No. No, to byla záhada. Roek Koek. Super. Karolina Dolejšová. Bude někdy další čtení. Je to boží. Další video. Různé zvuky. Jednoduché. Různé zvuky. A mistr Kup.
Kupman asi, Mr. Kupman, Meister Kupman, Kupman, jak můžeš mít jen 172 odběratelů, vždyť to je ASMR jako od profesionála. Děkuji. Mia, proč tak šeptáš? Triars, ahoj, sněží u vás, lebo na Slovensku ano, ale v Bratislave asi ne, lebo já bývám v Považské Bystrici a tam sněží. A tak jsme si psali. Zdenka Podiova, já miluju tvůj šepot, takže za mě dobrý jen začátek a kousky, ale chápu. O, pohádka o šípkové růžence, kde jsem vlastně i zpívala písničku Šípková růženka od Schlingera. Mohla
ASMR vaření. Se mně zdá, že tady tento se taky jmenoval jinak. Jo, jmenoval se Pasnatec obecný, tak já to na vás prásknu. Kristýna Hamříková, skvělé video. Pouštím si je skoro každý den a za mě je tato pěna lepší než ta praskací, takže dobrá práce. Tereska Kučerová. A tož ten konec, kdy začneš sbírat tu pěnu. Ježiš, tady to je víc, už mnoho chtěla věc doma. Domenico Method. I love you voice. ASMR S, úžasné video. Just Cut, super jako vždy, nejvíc mě potěší, když si lehnu do postele a můžu si poslechnout super ASMR s holící pěnou. Bed Wars In Is Best XT, moje nejoblíbenější video na tomhle úžasném kanále, dokonalost. Smiling Louis, moc dobré video. Martina Škodová, super. Nikdy jsem se nedokoukala do konce, protože jsem vždycky v první půlce usnula a teď, když se na to koukám ve stavu bdění a neúnavy, musím říct, že zvuk pěny a folie na mikrofonu zní opravdu výborně. Natálie Hanková, nejvíc svět zvuky úplně boží, hlavně jak si tu pěnu Michalka. Pane, že mám s oni usí kůži, tak víme, co myslí. Domek. Já též nemám co dodat, hlavně ty zvuky. To, jak se dotýkáš mikrofonu. Asi dotýkáš. A Rosalia Matová. Zkuste Blind for I'm. Tak by to išlo s těmi zvukmi, které jste chceli. Potoria. A tak to je, co si rusky. A já jsem odpověděla rusky, asi jako Google překladač tady zase. To bylo asi určitě děkuju. Nevím, kde jsi na má zboku. Teďka mi napsala. Čo stále ťukáš? Nad Ilda. Prej, já tohle vůbec nepoužívám. Vidět, jak s tím vůbec neumím. V tuhle chvíli jsem si představila, jak asi máš hlupaté nohy, když nepoužíváš pěnu. Ale došlo mi, že myslíš, že nepoužíváš ten gel na holení. Jinak moc pěkné video. Ale jako já pěnu nepoužívám. A hlupaté nemám nohy. Já nepoužívám nic, já používám jenom žiletku asi. Já používám jenom holící strojek, anebo teď mám epilátor, ale tam je, já nevím, to je jakýsi na prd. Hrozné, nějaká Marcy, starcik, je to strašné. Kameny, labradorit, já to už je tolik hodin. Pšt. Zuzulí. Oh, úžasné, děkuji. Karolina Dolejšová, moc povedené video. Saint Kvůlu Zade. Slintací smajlík. Just Cat. Tohle je jedno z těch ASMR, na které se chceš koukat, a ne, že si ho pustíš a posloucháš, ale ten zážitek z toho videa, super. Tri Hearts. Možná je to try hard. Ahoj, Berberka. Ještě by som ti dal taky nápad, ale nevím, či to patří do ASMR, ale zvuky z klavesnice jsou těž dobré, či ještě napsal. Vydáš tento týden videjko o klávesnici. Zvuky, nie zvyky. To tam si tak dopisoval. No, štětečkování obličeje. Mistr Kapmen a
ASMR jako droga. Začneš a už nepřestaneš. Pet o sable. Nejlepší inouble. Ani to vyslovit neumím, ani to název videa svého, které jsem kdy slyšela. Blackberry.cz. Máš opravdu úžasný šepot. Přijde mi, že jsi na nic nehraješ, asi taková přirozená. Máš skvělou tvorbu. Prosím, pokračuj. Sabina Němcová. Moc mi líbí, že při štětečkování je slyšet zvuk. U mnoha ASMR tvůrců jsem si všimla, že tam zvuk vůbec nedávají. A jen příští štětečkem přes kameru. Úžasné video. Úžasně mě uklidnilo. Jen tak dál. Rozália Matová. Úžasné video. Děkujem. Stenka Bodiová. Tak mít lepší mikrofon, tak nemáš konkurenci. Opravdu povedené. Mercien, prosím, udělej jen čistě inaudible whispering, pane bože, inaudible. Jaký? Ale bez štětečkování a dalších zvuků. Klára Fix, jsi dobrá. Jestli budeš pokračovat, převálcuješ ty sledovanější zaslouženě. Jo, já to válcuju, jak... Jsou všichni převálcovaní. Já jsem dávno převálcovaná. Já jsem byla převálcovaná už první rok, co jsem natáčela. Vlastně ti, co potom začali natáčet po mně, tak ti jsou, ti mají jako já nevím kolik odběratelů a tak, ale tak nevadí. Hlavní je vydržet a pokračovat a dělat lidem radost a snažit se na to aspoň nevykašlat. I když chápu, že to nemůže bavit pořád to natáčení. Takže i když má málo sledovatelů, tak jsem pořád jedna z mála, která tak dlouho vydržela natáčet asi tak. Myslím, že... jsem teďka asi možná nejstarší, jakože Ivča, teda ta ještě občas asi něco natočí. Chápu, že teď není nějak čas s miminkem, ale myslím, že takhle jsem asi jedna z nejstarších, no samozřejmě jako nejstarší a samotvůrkyně v Česku jsem, co si budem vykládat, to je fakt, protože se myslím o pár měsíců starší než Sandra ještě, protože nevím, jestli má 36 nebo 37 měla, já jsem měla právě tento rok, taky v březnu jsem měla 37, takže tak. A to už je asi teďka všechno, protože to bylo na dlouho, mám tam ještě strašně moc videí a hromadu komentářů, takže kdybyste měli zájem, tak bych natočila i druhý díl a možná i třetí, takže kdybych potom došla asi k tomu videu s těma sprostýma slovama, tak tam mám totiž, to by bylo tak video na asi na celé video, protože tam mám 400 komentářů, to je strašně moc. A samozřejmě nejsou tam nějaké moc prostěrny, protože to si budem vykládat, YouTube mi ty sprostěrny smazal. Ale tak já se nedivím, že to máže po takovým sprostým videem, že ano. Tak uvidíme, jestli se k tomu vůbec někdy dostanu. Jsem ráda, že jsem se k tomu dostala teďka po takové strašně dlouhé době a zase asi na dlouho nic. Nechci to dělat právě nějak na silu, protože u toho mi mám jenom nervy, u toho natáčení, protože to bývá kolikrát na poslední chvíli a mám strach, že mě u toho někdo načapá, takže asi tak. A to mi nestojí za ty nervy, opravdu mi to za ty nervy nestojí a teďka ještě je vlastně prcek na 2 týdny ve školce, i když jsou prázdniny, tak jsem ho tam zkrátka dala, protože si myslím, že se nabil doma až a kdyby se choval doma alespoň slušně, jenomže se nechová
vám mimo kameru zase budu vypadat, že švítram, ale já mám problém i s lidma udržet oční kontakt. Já, když jim něco vykládám, tak se dívám všude možně, až se lidi otáčí, co tam vidím. A já tam vlastně nic nevidím, ale já zkrátka nevím, jak kdybych hledala pomoc někde v dálce. Nebo vyhlížím toho prince na bílém koni, který je za horama, který je pořád za horama, kde si, protože mi to vychází v kartách, že už se mi blíží, už se to blíží a on pořád nikde. Takže si teďka asi dělá někde táborák a obeká si špekáčky a dává si nohy nahoru a čeká, až já si